Hej, no tak to je ranec. Co to je? Já nemůžu trefit. Tady pojď. Jo, ty vole, já nemůžu vejít, ale já nevím. No ten dál. Já vůbec nevím, kudy. Počkej, ty vole. Já říkám, ty vole, kde jsou? No, a jsem zase tam, kde jsem. Tady. Ale no, moje zazeď. Hej. Ty píčo. Ale bacha, tady se dá normálně. To je právě, já se... Já jdu podle vás. Ale já jsem úplně byl. Ty krávo, co je? Tady je úplně konec. Že jo, víš? Tady je volno. Ale ty děti vylezly, ale musíme tak... My se vracíme. No, tady jsme byli. To víš, že jo, pojďme tam. Ne, tady, už jdeme ven. Tady už vidíš východ. Tamhle už je východ. Jsem na konci. Cože, tady je slepo? Jo. Hele, dobrý. No není to dobrý, východ je tamhle, ale zároveň je tady. Východy... Taky, ale už jsme blízko. Dobrý. Nezastavuj, ne tady. A teď tady je východ. Je to dobrý. Tady. Pičám, to nejde. Jo, ty vole, tak to je ostrý. Tak to je mazec. Ale ještě jdeme na deformace. Aby jsme tě tam taky viděli, jak tam byl. Si furt na kraji. Co se dělá? Nic. Mám malý nohy. Tohle. No tak se pojď podívat sem. Ale já. Na to, ty nožičky jdou. To je úplně malinký nohy. To je mega skate jako. A jo. Hezky. A vlňák. A jo, hele tady, to je to bříko, čum. Hele. Marťa, co vole. To je jistý. Já nevím, jak chceš, každopádně my chceme do KFCčko, my se najíme kde toho.